Dámy a pánové, chlapci a děvčata, jako podivná bohyně dnes možná vypadám, jako strašná bohyně, jako ta nejhorší bohyně. Samozřejmě, já tady za chvilinku dám upoutávku, to bude jo. A nyní už tady máme první specialitku. Stanislave, běžte na místo. Místo. Ježíš, vy mě připadáte, jak promiňte, jako oblbek na dvorečku. Já, co máte za nos zase? Teďka to máte, odmá to nohy, ten nos. Proč jste si... Kromě nepravý čarodějnic existují taky pravé čarodějnice. Abyste jako věděla o tom, že to existuje a že se o tom ví. Co by bylo, kdyby vládly jenom ženy? Co by se asi stalo teda? Myslíte, že by to vůbec šlo? Zavoláme si svědka na telefonu, tentokrát to bude svědek Jehovův. Bude to pan Novotný, který mi dovolil, abych mu volala, pakliže nebudu něco vědět. No ahoj, to jsem já. Opravdu, jak kolotočář, opravdu, jak od kolotoče. Primitiv, no. Takže ale pěkně, teďka jste mi zkazil úplně tu atmosféru. Já teď poprosím pana Luboše, to je pan Luboš, aby nám zahrál jednu ze svých odporných znělek. Kdybych měla teda volit mezi zadkem a mozkem, tak bych volila teda ten mozek. Oni se často mohou podobat. Ne, to je pravda. No. Takový starší celulitický mužský zadek, ten může být podoben mozku. Ale neříkejte, vy jste vysvalenej přece. Ne. Já jsem to řekla dobře. Vy mě budete napomínat nebo nahlas o mě před lidma. Vy mě budete opravovat? Já mám právo na to nic nevědět. Já mám právo na to být úplně pitomá moderátorka. Ano, ale vy jste to dělala moc dobře. Skutečně. To... Nejen ten pořad, ale vůbec tu profesi děláte dobře. Možná proto vám to pak zrušili, já nevím. Mně to zase nepřipadá takové, aby se muselo tleskat, že to se nebylo. Kdo nic nedělá, nic neskazí, také si nic nenadrobí, no... Já jsem tak nervózní z vás, že se tady cumlám. Ester, byla byste tak hodná, přestala devastovat ten pořad? Nechcete rozumět cukru? Já ne, to je si... strašně kalorické. No ale teď bych chtěla jenom říct, že Lubomír Nohavica nemá knír a hraje na klavír. Prosím. Sluníčko už svítí. Zbíječky už zbíjí, mužní popeláři, chodník čistí nám. Pohladím ti vlásky, a to všechno z lásky, a to všechno radostí, že Venušin pahorek mám. Pěkné, že?